Just fun. Ano? A Big Mac menu s kolou seru a dám si ještě double KFC burger. Nečum na mě. Nečumím. Kaci, dáš si něco? Seru na tebe. Kurva, spadla mi karta, kde je teď? Ale rychle, já mám hlad. Pracuj, mám hlad. Nečum na mě. Šmík, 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 šmík. Šmík, šmík, fik, fik, fik. Ta ofina aus. Úplnej Leoš Mareš. Tak, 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 je po co? Jestli si dneska místo koulí, je mi to jedno. Koukej ti taky a nečo na pečko. Mám stažený svěrák, mám sračku, mám puchy, zdejte mi živočišní uhlí. Hele, ty svíne, máš rouška? Nein, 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 nein. A takhle dopadne každá svine, která nebude nosit rouška. Není mi to jedno. Ty mi to úplně jedno, koronavirus rady jak svina, není to moje fina. Nečum na mě, drž ho babiš. Pojď sem. Ty vole, nechci mi tady a jdi do hrnec, honem. Ty vole, připadám si jak kanibal Lecter. Rockstar, zavři ten poklopec, nebo mi z toho prasne jikra. Ekologický a šmek gut. Kreta by měla radost. Takže jdeme na to. Není to okořený moc? Je mi to jedno. Polevku podáváme studenou. A ideálně s toastem. Tepenám, to nedám. Je mi to jedno. Já jsem Adolfinem a budu vařit. Chudák Itálie, všichni tam. Teda sugo, neču na mne. Kurva! Perfektní. Samozřejmě přidáme i ananas, ideálně domácí. Šnup na dobré ráno, jenom oregano! Čase kace nekto oregano! Píču samozřejmě zapečeme v píča peci, jestli nemáte kamenou, použijte sráločí. Tak, a teď tak 4 až 5 hodin, pec na 100 Achtung stupňů, ale je mi to úplně jedno. Ahoj, jak se máte, je mi to úplně jedno. Fejmenu, je mi to jedno, nečum na mne. Strafím, nečum to na mne. Zdravím i tebe, jak se máte? Je mi to úplně jedno, ani neodpovídejte. Takže, tady je ten sící ohnostroj, tady je normálně k tomu jakože plán, je v nemčině. Přesti si ho a tady máš k tomu nějaký látky. Začni šít teď hned a nečum na mne. Jděte všichni do prdele, dneska krásná neděle, jdeme cvičit. Ty vole, zhubnul jsem. Takže have a nice orchidy všem, je mi to jedno, to je moje nejoblíbenější rostlina. Fony krásné. Hello! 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 Ty vole, to není orchidy! Co bude dneska? Jedna šajze kase? Nebo kuřecí maso? Chpuj! Ne! Nebo bude pasta? Chpuj! Nejsem na ty šajze ital! Šajze kase, nech moji tresku, foj, chpuj! Rozsekanou morskou trosku položíme na talíř a uctíme minutu dýcha! Ježiš, kocka napadla mi, kocka! Mě trochu ucti, tvoje pusy a minuta dýcha.
Už sa to nebaví, mi to úplne jedno, mám hlad. Chci krustu, au, au, ja chci krustu. A tá obsahuje sup. Trošku, trošku od citronéning. To strašne pália. Teďka vemem trošku a obalíme ich v krusty, krusty. Takže po skurfených 4 hodinách si konečne môžu nasrať. Dobrou chuť, ale mi to úplne jedno. Kurva, ty na to tady chcíplo? Jsem u nejakýho postižína nebo co? Mám hlad a musíme najít nejakej servis, kurva! Zasraný, skurvený, mini, rozbitý rok starý, a ty rozstrojám jak hada, doufám, že si niekomu zavolal. Ty vole, co to je? Je mi to úplne jedno, ale mám problém s autem, tady s týmhle ty mini. Co čumíte na to auto? Začnete pracovať, kurva! Honem rýchle! Zvednou auto! Nečum na mne! Ty vole, tej technológie, co je tomu autu? To je strašne složité. Ale je mi to úplne jedno, ty víš hovno! Kurva, doufám, že to auto neumře, neumře! Neumře, nebo je to dáme do kupy a do opine. Není mi to jedno, spiechám! Píčaviny! Takže klíče do píče. Takže plochy klíče do píče. Kurva, to je bordel, to že tady budete uklízet sami. Ještě. Kurva. Položíme normálne na stůl. A teďka to nejemne pouchneme, jestli je šifá nebo mrtvá. Tak. Tohle je zlatý pohřeb večera, tahle je určitě mrtvá. Haló, je někdo doma? Rychle, tahle mušle umírá! Přeci rychle, naneste gel na defibrilátor! Takže udělal jsem pro ní maximum turbulence, ale je taky mrtvá. A maslo si utlučeme. Ty vole, to bude nadlouho. Takže po 8 hodinách tlučený máme máslo, bylo to trošku mucený. Šaldeka, ty nech ty musle, ty hlucha! Přidáme otlučené máslo, potom cibule, nakonec česnek, ještě přidáme fíno, potom taky bobkový list i s bobem, a nakonec musle. Perfektní! Ty vole, požár, sakra! Co tady žerete do pizzu? Venku je požár, rychle poplach! Vylezu poplach! Běžím, běžím, běžím! Běžím, běžím, rychle! Prosíte po schodech! Kde máte tu striptizovou tyč? Ty vole, ty vypadaj jak astronauti! Jedeme požár! Tady asi 20 metrů, rychle jedeme! Rychle zapojit hadice, úžovka, kobra! Je mi to úplně jedno! Berte ty hadice, ty požáry příšernej! Lidi tady umírají, delfiny nemají dýchat! Rychle, hadici, běžíme! Běžte to, hadici! Spousta lidí mi teďka hodně psát, že nevíte, jak prát. A mě už to začíná srát. A teďka si zapneme práčka. Aby nebyla skocicky sráčka. Kace už není šajce, je krásně bílá. Volejbal! Sport! Do píči, jsem v síti! Není mi úplne dobře, ale je mi to úplne jedno. Lehnu si. Ty vole, 10. koronavírus. A teď tady čekáme, jak pičové. Ty dej tam to cislo objednávke, ja za sebe neručím. Mi prasne ikra z toho normálne. Kurva, teď si to rozbila, nebo co? Enter, ne? Vy lístek ešte si vem. Zasraný Alza, jak to mi ho teda findej? Nezavírej to! Nezavírej to! Ne! No konec se do otevíra. No, konec ne. Kapsle a už náschle. Hele, asi majitel. Hello! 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 Je mi to úplne jedno, ale jdu na to. Makáme, makáme, neflákáme se, šéf je na práci. Mám vám říkat, co máte dělat. Hele, ty tady chytneš ten polyester, počkej. Práci to nechytil, sakra, co je to za pracovníky? Nečuť na mě a pracuj! Hele šéfe, koukejte, jak pracujou! Makáme! No nečuťte a pracujte! Nečuť na mě! Hele! Hele, chceš pomoct? Pojď mi pomoct!
Ja na tebe seru, nečo na mne! A dopíne, podáš tu vodu? Samozrejme, počkej! Dobrocí, nechyť je lečo na mne, pracuj! Ty vole, vo mne vôbec nepoznám. Tak tentokrát by platili tak, aby nebyla vidieť karta. Násud mi to. Strafím. Dal bych si Burger King a to hned. Dabla Bláďaky, Tomáš Holokrál, som mne vôbec nezajímam. Nečum na mne, vy na mne nečumte. Ahoj, som Jakub Wagner, vítam vás za rybařeny. Takže důležitá je návnada. To smrdí jak hovno. To smrdí jak blitky. To smrdí jak kytky. Kurva! Ty vole, to je co za tutti frutti prutti? Na ty seru. Delej zaber. Delej zaber už. Kurva, jak si ryba. Výborné! Svine, jestli mi nezabereš, tak normálne sebe udám file! No nečum na mne, podej mi ten nabierak, ty planktone, staž se! A je to vyřešený? Co tam nejde, chlap, nečum na mne! Je mi to jedno! Ty vole, mrtví sloni, v jezero, Greta by neměla radosť! Tvoje mama te nemá ráda, delej, tvoj táta te nenávidí, Co na mne čumíš, nečum a fesluj! Haló! Haló! Kurze, hned, delej! Co se deje? Nečum na mne, není mi to jedno, mám hlad, dej mi kurze! Tady. Nazdar, nezaplatím, rockstare, utekaj! Utekaj! Je mi to úplne jedno, kde je môj Twisto, jestli tam budú vrajčatá! Tak vás normálne mi prase ikra. Nebudú tam rajčatá. No to doufám, kde je tá moje kola seru, čekám na ní. Svijena, vypadni. Podľa mňa určite zavřeno, majú tady COVID-19. Haló! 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 No konec je tady, čekáme s Rockstarem jak pičové. Nečo na mne. Ty vole, to je vieci, jak si mi taký profi DJ. Rockstare, to je tá pičovina, co si chtiel. Jo, to je ono. Za kolik? Adolfinku, pro tebe úplne zadarmo. Nie je mi to úplne jedno, ale dobre.